Zdravím všechny sportovce, ale i nesportovce, kteří zrovna přemýšlejí o tom, že začnou něco dělat. Třeba jim bude inspirací právě dnešní mazec. Ten bude plný adrenalinu. Uvidíte milovníky motorek a čtyřkolek, pak taky vypracovaná těla kulturistů a na závěr si dáme něco milého pro uklidnění. Malé mažoretky. A je tu ostrý start. Tohle je nejnovější model čtyřkolky na českém trhu a svou představovací premiéru měla v Liberci. Je to nejsilnější tajvansko-čínská čtyřkolka té kategorii, která je momentálně na trhu s dvouválcovým motorem, který má nějakých 67 koní a už se to posouvá opravdu na hranici naprosto profesionálních čtyřkolek v těch nejvyšších řadách. Jízda na čtyřkolkách a motorkách může být pro milovníky těchto strojů velice vzrušující, ale zároveň velice nebezpečná, pokud se dostanou do nesprávných rukou. Osvěty na téma bezpečná jízda proto není nikdy dost. Tak asi hlavní zásada ve městě dodržovat povolenou rychlost. Mimo město samozřejmě už to je asi horší, pro mě teda. Dále povětrnostní podmínky, pneumatiky, a hlavně předvídat, protože motorka je špatně vidět, blinkry nejdou tak vidět jako v autě. Správně. Ne vždycky tu rychlost povolenou dodržujeme v tom městě, ale já mám třeba jedno pravidlo a říkám si, když jedu na motorce, že na té motorce, ať jsem na té hlavní, tak pro toho motorkáře ani čtyřkoukáře ta hlavní silnice vlastně neexistuje. O tom jste se možná někteří z vás mohli už mnohokrát přesvědčit, že třeba jste nespolíhali na to, že na té hlavní jste a byli jste nakonec rádi. Další věc na té motorce je hrozně důležitý se dívat těm řidičům do auta přímo do očí, co vlastně oni dělají, ta komunikace oční, proto třeba nesnáším ty tmavý folie, těch mafiánů. A jsme v liberecké posilovně, kde se to hemží samými svaly. Normální smrtelník tady hned propadne pocitu, že je naprosto neforemný a rozteklý. Je tady i mistryně Evropy v naturální kulturistice Petra Mazačová, která na sobě dře denně. Musí se denně trénovat, odříkání, jídla. Začíná to takovýma menšíma závodama, Čechy, pohárovky. No a pak dostáváte nominace prostě vejš potom. Kdy to všechno začalo, tohleto? Jak to děláš dlouho už? Já už to dělám 6 let. Asi první rok, co jsem začínala, tak nějak pro sebe a druhý rok už jsem se připravovala na závody, už jsem chtěla, no. Tak já samozřejmě se snažím jakoby tomu držet jakoby celoročně, nejsem ta z těch, která jakoby extrémně nabírá přes rok a potom extrémně hubne, takže já mám třeba plus minus 5-6 kilo. Že jakoby v tom objemovém období přiberu třeba 5 kilo, že to tak až tak nehrotím a na závody samozřejmě víc zaberu, že jo, a ty kila musí dolů. No, můj celodenní jídelníček spočívá tak nějak kvalitní příjem bílkovin a sacharidů samozřejmě, to držím, ale samozřejmě teď, když se nepřipravu na závody, tak i ulítnu, na co mám chuť, to si dám. A tu váhu tak nějak vídám, takže když vidím, že to přemrsknu, já nebo nějaký kilčo třeba vejš, tak už zase třeba najedu na dietku, abych to stáhla.
protože mívám přes rok docela jakoby i focení, takže se snažím držet. A myslím si, že ty holky celoročně se asi držej. Mě vždycky brali do fitka kluci, to jsem cvičila. A hlavně mě se vždycky strašně líbily ty holky v tom muscle fitness. A vždycky jsem říkala, jak to vůbec můžou dokázat, to není možný. No, že, takže jsem vlastně chtěla to zkusit taky a povedlo se. Ptáte se, kde se v téhle posilovně vzalo najednou hned tolik úspěšných kulturistů? Odpověď je jednoduchá. Přišli na společné i individuální focení. Lidi, co chodí do činkárny cvičit, nejenom lidi, co závodějí, v podstatě lidi, kteří chtějí se sebou něco udělat. Zhubnout, přibrat, posílit záda, trupový korzet, pracovat na sobě, zlepšit se, zlepšit svoje zdraví. A proto jsem pozval pár nadšenců, kteří cvičejí, kteří na sobě pracují, aby předvedli nejenom teda ty závodníky, ale i lidi, kteří na sobě pracují v podstatě krátkou chvíli, pár měsíců. Jsou tady lidi, kteří na sobě pracují 15 let, 10 let, 5 let. Jsou tady i lidi, kteří na sobě pracují pár měsíců, aby většina lidí v podstatě viděla ten rozdíl. Jakých výsledků se dá v relativně krátké době docílit cílevědomou prací a vědomost má z oblasti výživy, aerobní aktivity, posilování. Pokud se mi podaří zaujmout aspoň pár lidí, tak to mělo nějaký účel, splnilo to, co jsem chtěl. A samozřejmě zbude spousta fotek z dnešního dne a všichni ty, co se tady dneska fotili, budou moct za nějakou dobu porovnat svoje tréninkové zlepšení úsilí, které tomu naložili, ovoce, kterým to přineslo, porovnat si formu dneska za půl roku, za rok. Nadšení těch cvičenců, kteří dneska cvičí, je daleko větší. Ty lidi jsou cílevědomější, kladou si v podstatě větší cíle. V těch lidí, co mají zájem o soutěžení, ať už v kulturistice, body fitness, fitness a i třeba v bojových sportech je podle mě daleko víc. To znamená, že když jsem tady začínal, tak bylo spousta lidí, který ten sport bavil, cvičili si pro radost, pro zdraví. A dneska je s mnohem víc lidí, bych řekl, kteří chtějí soutěžit a kteří tenhle ten sport berou jako doplněk k dalším sportům. K bojovým sportům a v podstatě v atletice, hokeji, fotbalu, v podstatě k většině sportů, který dělají. Dobře vědějí, že aby uspěli třeba i v jiném sportu, tak je důležité mít stabilní trupový korzet, procvičený svalstvo, být v dobré fyzické kondici a hlavně chodí si pro jídelníček, diskutují o doplňcích výživy, vitamínech, medálech. To určitě, když jsem začínal, tak tohleto, takový to všeobecné povědomí určitě nebylo. Ty lidi jsou prostě, mladí lidi jsou určitě dál, než jsme nebo aspoň než jsem byl já před 20 rokama. Začala jsem cvičit jenom sama pro sebe,
asi po dvou týdnech v posilovně v Jablonci, kam jsem začala chodit, tak jsem dostala takovou trošku nabídku, jestli bych nechtěla zkusit na body fitness jakoby nějakou lehkou přípravu. A já jsem se do toho pustila po hlavě. Já teď momentálně mám pauzu a připravu, budu se připravovat tak na podzim na soutěže, protože na jaře mě čekají státnice, studuju magisterský obor, takže to bude trošku náročný, takže vynechám v klídku, naberu aspoň nějaký svaly a počítám tak na podzim, že bych mohla na nějakou soutěž. Já cvičím už strašně dlouho, odmala, prostě dělám sporty, co se týče posilování, tak už od přední školy. Tak nějak od přestávka, že jo, přišlo dítě a zaměstnání, takže tak rozhodla přestávka a mám si před třemi lety znovu. Tak jako s kulturistikou, my to máme jako v rodině, jo, a já jsem vlastně první jakoby z rodu pinkasů, který se vlastně postavil i na závodní pódia. Můj děda cvičil, můj tatínek cvičil, můj strejda cvičil, ale nikdy to nikdo nedotáhl až na závodní pódia, aby závodil v kulturistice. Já už cvičím kolem 14 let a moje první závody byly v roce 2003. Je to můj takový každodenní chleba, věnuju se tomu, se dá říct, 24 hodin, 365 dní v roce a ta genetika je hrozně jakoby důležitá, jo? Když už to tam člověk prostě má geneticky daný, je to hodně vidět i na některých těch mladých lidí nebo klukách, co sem chodí k nám do fitka, že prostě šáhnu na tu činku a už to samoroste, jo, ale chce to doopravdy píly, tu sebekázeň a stanovit si nějaký ty cíle a prostě dá se, tohleto tělo, co mám třeba já, nebo takhle v této formě, v který teď jsem, protože vlastně se připravuju na mistrovství Čech a na mistrovství republiky, který já nemám asi za 2 měsíce, takže vlastně už jakoby pomalinku ladím tu formu a hodně se soustředím spíš na to jídlo, jo? To je ze 70% vlastně úspěch toho mýho těla nebo prostě těch mých úspěchů a tak, jak vypadám. Ten trénink, já netrénuju až každý den, protože ta regenerace je tam strašně důležitá. Při tom cvičení ty svaly nerostou, jo? Ty svaly rostou, když člověk prostě odpočívá. Je to samé jako u těch malých dětí, jo? Prostě ty děti spějí, jedí a rostou. Prostě do tohoto stádia se musím dostat i já, jo? Takže hodně spíš spím, hodně odpočívám, hodně baštím a potom je tam ten trénink. No, dál je to taky hodně o finanční stránce, jo? Tohleto, co prostě... Když člověk chce závodit, tak prostě musí se trošku do toho obětovat, jo, nedá se, jo, já třeba ani nějak jsem abstinent, jsem nekuřák, věnuju se tomu v sobotu, v neděli, věnuju se tomu od pondělí do pátku a hodně tomu dávám. Další taková věc, co je hrozně důležitá, je zdraví. Jo, já prostě to nepřeháním, jo, s tím cvičením, abych prostě každý den se mordoval za každou cenu, protože ani ten trénink potom není 100% a je pro mě lepší si odpočinout, být na tom psychicky dobře a prostě na ten trénink se těšit, než to prostě tam rvát, jak se dá říct, a zbytečně si přivodit nějaké zranění. Další věc, co je, takže mě se splnil takový můj sen a můj takový dlouhodobý cíl. Chtěl jsem za tohleto fitko vlastně závodit, to je vlastně v Liberci, jinak já jsem Pražák, já pocházím z Prahy a přestěhoval jsem se sem do Liberce a taky dělal jsem všelijakou práci jsem dělal, jo. Dělal jsem různě po stavbách, dělal jsem různě po těch, já nevím, různých těch skladech a ty lety a prostě hledal jsem, abych měl co nejvíc času na to cvičení, jo. Ale zase, zatím mě to neživí. Jsem zatím amatér, nejsem žádný profesionál, ale stalo se to i mým koníčkem a i mojí prací. No tak Pavle, tak nám pověz, jaká je super kompenzace tvoje. Tak moje super kompenzace před závodama je 3 dny strava pouze na soli, pak další, jakoby už do závěru, ty 4 dny poslední vlastně jsou vlastně pouze rejže a meruňky, k tomu raciolky, polystyrenové chlebíčky, k tomu takové to okořenění, jak já tomu říkám, jako lepší něco navíc. A ten poslední den, nebo poslední den a půl, de facto bych řekl už poslední 2, se pije jenom káva. Káva a žádná voda. Kávu maximálně
dietický čaj se dává a poslední ten den, posledních 8 hodin už vůbec, už jenom pro plochu kusu. Co na to doktoři? To na to doktoři, to nevím, no, co na to doktoři, ale jako cítím bolest hlavu, taková ta klasika, bolest hlavy, křeče, proto se bere větší dávky hořčíku před těma závodama a podobně, no. Proto se musí i pozovat, aby ten člověk vydržel, aby neměl křeče a trochu rozhejbal jakoby ty vazy úpony. Já to mám asi stejně jako tady Pavlik, že samozřejmě první ty 3 dny člověk to drží spíš na bílkovinách a hodně pije, prolévá tělo vodou a pak postupně stahuje, že se dostane vlastně nějaký poslední asi 2,5 dne, že opravdu minimum vody. Jak říká Pavlik, tak hodně kafe, že jo, to odvodňuje. No a já teda osobně teda třeba těsně, když opravdu jdu na závody, přímo jako když už jdu jakoby na plác, tak si dám třeba malýho panáčka vodky, protože mi to rozproudí krev a trošku vylezou ty žíly, což se hodnotí taky jakoby dobře. To není bráno jako doping, jo? Ne, to vůbec ne, já si myslím, že tohle určitě ne, jaký panáček. A nebo popíjej třeba trošičku šampus, malinko, že trošku ty žíly prostě vylítnou. To tělo, jak není zvyklý asi 3 dny na tu vodu vlastně teoreticky, tak to má jakoby pro závodníka pozitivní výsledek. No a každopádně hned po závodech prostě prolej tělo rychle vodou. Samozřejmě taky tím trpím, křeče teda nemám. Nikdy jsem nemývala, ale bolest hlavy, že jo, a cítím trošku záda, ledviny. Samozřejmě není to nic zdravýho asi pro to tělo, ale k těm závodům to prostě patří, no. A teď už se díváte na novoborské mažoretky, které tvrdě trénují na letošní soutěže. Tohle jsou jejich maminky švadlenky, bez kterých by jen těžko mohly fungovat. Aha, a jaký jsou lepší? Z Ameriky. A to si je objednáváte přes internet, jo, třeba? Ano. A jak dlouho chodíte na mažoretky? Já tři roky. Já dva. A už jste něco vyhráli? Jo. Připravujeme se na strašně moc soutěží. Vlastně první taková větší soutěž nás čeká v dubnu. A to bude Den z Děčín, který vlastně na ten jezdíme každoročně a vlastně největší úspěch jakoby v tom minulém roce tam měly juniorky a jinak celková naše celá skupina měla, jakoby vyhrála putovní pohár. Vlastně je to za všechny kategorie a největší úspěch tam měl vlastně tango juniorek, je to naše nejstarší skupina. Kdyby vlastně bylo těch rodičů, tak třeba nemáme ani kostýmy. Hodně ty rodiče nás podporují, protože kolikrát potřebujeme, aby dovezli ty děti na vystoupení, vlastně, které jsou blízko, protože přece jenom objednávat autobus třeba na vystoupení, který je 10 km daleko, je strašně finančně náročný. Trénujeme teda 2x týdně hodinu a půl a je to hodně náročný, protože ty holky jsou prostě hyperaktivní, urvaný, ale jako jde to, je s nima sranda, snaží se. Mažoretky dělám už asi 10 let a prostě je to takový můj druhý život. Baví mě to, je to prostě moje všechno. Mazec je u konce, tak hurá do tepláků a běžím rychle někam do lesa, abych si vyčistila hlavu a nepřipadala si rozkydnutá.